Když jsem se vyučil, posléze vystudoval střední školu a po vojně začal pracovat jako mistr odborného výcviku, dnes je to učitel odborného výcviku a nakonec jako zástupce ředitele pro odborný výcvik. Byl jsem úplně někde jinde. Speciální pedagogika, konkrétně etopedie, mě však zajímala. Možná víc jako koníček, než jako věda či praktický obor. Měl jsem také rád své blízké spolužáky z vysokoškolských studií a nechtělo se mi opustit ta přenádherná setkávání, která měla vždy náboj a podobu, jak jinak, veselých posezení v hospůdkách, vinárnách či kavárnách. Není proto divu, že jsem se v roce 1992 přihlásil do dvouletého, 200-hodinového arteterapeutického výcviku, který byl zaštítěn Pedagogickou fakultou Univerzity Karlovy v Praze. Dílem jsem to udělal pro ta již výše zmiňovaná setkávání se, ale též tam hrála úlohu i moje intuice, která mě do tohoto prostoru táhla jako magnet. Značný vliv na mé rozhodnutí měl můj vysokoškolský učitel Zbyněk Zicha. Už ani nevím, co mě učil, ale vybral jsem si ho za vedoucího své diplomové práce. Konzultovali jsme spolu po nejrůznějších pražských bufetech a to nám umožnilo se vzájemně lépe poznat a mě nedělalo žádný problém vložit se do jeho laskavých, ale někdy i na oko přísných terapeutických rukou. Zbyněk byl společně s Olinou Havránkovou, lektorem kurzu, a Honza Slavík, kterýho jste včera tady měli možnost sledovat, který mě též učil, byl jakýmsi odborným garantem. V té době jsem měl povědomost o psychoterapii pouze z knížek profesora Kratochvíla a o arteterapii jsem nevěděl prakticky nic. Navazuji na to, co říkala Alena včera. Nic. Navíc mé poslední výtvarné projevy skončily opuštěním základní školy v roce 1974. Pominuly drobná zastavení s Honzou Slavíkem na katedře výtvarné výchovy během studia. Vstoupil jsem tudíž do výcvikova procesu rovnejma nohama a osobně jsem se mohl účastnit dění, které mě naprosto fascinovalo. Ve svých 33 letech jsem měl možnost opětovně prožít zásadní okamžiky svého života. Znovu jsem se setkal s lidmi, kteří měli podstatný vliv na můj další život. Prožil jsem šťastné období svého dětství, prožil a odžil okamžiky zátěží a krizí, navštívil místa pro mě důležitá. Odstil jsem se v jakémsi změněném stavu vědomí, kde prožitky byly silné a intenzivní a svět kolem byl barevný a sytý. Nebylo proto těžké se výtvarně vyjádřit a umožnit tak ostatním účastníkům výcviku nahlédnout do svého nitra. Byla to právě skupina a její dynamika, která vnášela do procesu sebepoznávání a poznávání kouzlo sounáležitosti či rozporu a potkávání se lidských jinakostí. Dodnes mám v paměti své návraty z jednotlivých setkání. Jezdil jsem na kole a měl jsem dostatek času být sám se sebou. Tyto dojezdy mi umožňovaly přeladění tryskající mysli do stavu vhodném již pro reálný život. Zkrátka prožíval jsem to, co naši předchůdci již hluboko v 70. a 80. letech ve specificky české či československé psychoterapeutické škole výcvikových komunit CUR, o kterých tady včera byla také řeč od Heleny Skála Urban Rubeš. Na sobě samém jsme měli možnost zažít prožitek psychoterapeutického procesu, kdy se profesionál odvažuje stát dočasně a tréninkově klientem, čím se mění pohled na pacienta, klienta, procesu terapeutického působení. Psychoterapeutický sebezkušenostní výcvik SUR je dnes akceptován jako jeden ze základů psychoterapeutického vzdělání, dochází jeho postupné adaptaci a integraci do běžných struktur a podmínek psychoterapeutických škol tak, jak existují v Evropě i ve světě, jako nadstavbovou formu jej akceptuje většina studentů psychologie, speciální pedagogiky, sociální práce a dalších humanitních oborů, pokud se chtějí jejich absolventi věnovat psychoterapeuticky zaměřené práci s lidmi.
za jednu z odnoží specializací víceletých výcvikových programů vycházejících z jedinečných tradic Československé psychoterapeutické školy je i pětiletý arteterapeutický výcvik, o kterém tady včera mluvila Helena. Institut řízený při České arteterapeutické asociaci zahájil právě takovýto výcvik v roce 1998 a vytvořil tak možnost dalšího odborného vzdělávání pro ty, kteří pracují s lidmi v pomáhajících profesích a mají hlubší zájem o využití arteterapie ve své práci. V samotné praxi se ukázalo, vracím se k tomu 200-hodinovému kurzu, že 200 hodin je málo. My, kteří jsme v roce 1992 zahájili náš dvouletý výcvik, jsme velice usilovali o navýšení časové dotace na 500 hodin. Ale v té době to nebylo možné změnit, proto jsem využil nabídky ČA a vstoupil do pětiletého výcviku. Ale to už byl můj druhý kontakt s arteterapií. V arteterapii platí to, co v životě. To, co je první, je neopakovatelné. Dodnes je pro mě první kontakt s arteterapií jakýsi zázrak. Zázrak jistého druhu poznání, které mi umožnil vidět svět a lidi kolem sebe také jinak.